na koně v boxech. V tomto okamžiku byl šestý bod dnešního programu cena střední školy dostihového sportu a jezdectví. Handicap páté kategorie na 1800 metrů. První dostih Hipospol Cupu 2018 odstartován. Extrémně kompaktní sedmičlenné pole se vydalo na trať do čela dostihu. Přešli krátce po startu Latrip a vedle něj Ladar. Za nimi na třetí pozici vnějškem Alhambra. Střed pole tvoří čtvrtý Ecology Lolek, za ním pátý La Lagion, šestá favoritka Maceška a pole uzavírá Candle in the Wind. Na sedmé pozici, ale zhruba pouze 3-4 délky od vedoucího Latriba. Ve vyrovnaném poli, které se pouze teď mírně roztáhlo, ale stále bez výraznějších rozestupů, aktéři míří na konec protilehlé roviny a do lahovického oblouku. 1000 metrů do cíle v čele dostihu Latrip s Agátou Čermákovou. Na druhé pozici pak následuje Ladar s Danielem Vyhnálkem. Průběžně třetí je tam dobře na bariéře La Lagion s Antoanem Subiašem. Za ním následuje čtvrtá Maceška, pátý Ecology Lolek a vzadu pole také dvojice Alhambra a Candle in the Wind. Ta se ale vnější stopou dostává do středu pole, lepší si pozici. Koně točí do finiše, posledních 600 metrů do cíle, v čele dostihu teď středem dráhy stále Latry před vnějškem útočícím Ladarem, úplně zvenčí nastupuje Candle in the Wind, u bariéry mají volnou cestu Ecology Lolek a La Lagion, nicméně zatím je to stále Latrip, i když La Lagion se teď dostává dopředu a pod Antoanem Subiašem se ujímá vedení na vnějšku, ale útočí Candle in the Wind s Lucí Fialovou posledních 250 metrů do cíle. La Lagion v čele, ale jsou tam těsně za ním Candle in the Wind. Dále pak nezrychlující Latrip, za ním Ecology Lolek a Ladar. Posledních 100 metrů do cíle La Lagion odolává útoku Candle in the Wind a zdá se, že odolá úspěšně. La Lagion je první. La Lagion vítězí, Candle in the Wind druhá. Třetí zřejmě Ecology Lolek před čtvrtým Latribem a pátým Ladarem. Viděli jsme šestý dostih dnešního programu, cenu střední školy dostihového sportu a jezdectví. Zatím neoficiálně v tomto dostihu zvítězil kůň číslo 2 La Lagion. Jehož sedle byl francouzský mladík Antoine Subias, pro kterého je to třetí životní vítězství, druhé tady na českém území. Neoficiální pořadí na prvních pěti místech v cíli šestého dostihu. První místo číslo 2 La Lagion, druhé místo číslo 7 Candle in the Wind, třetí místo číslo 3 Ecology Lolek, čtvrté místo číslo 1 Latrip a páté místo číslo 4 Ladar.